Nazdar prdi, tak aby bylo jasno, jsme na 5. narozeninách diskotéky Etáž v Chomutově. Slavíte 5. narozeniny. Jak probíhalo těch 5 let ve zkratce? Špatný, dobrý, špatný. Plno, narváno, jdeme pec, který tady kvádry, furt plno, nestíháme. Já to vím, je to tak. Počkej, a ten afterclub, to znamená, že do kolika jste otevřený? Do 8 do rána a déle. Co byste vy jako spolumajitelé popřáli vašim návštěvníkům do dalšího roku nebo do dalších let afterclubu? Aby ještě víc pařili jako paříme my. Já bych popřál zdraví játra, velký prasátka, aby měli za co chlastat. No je to, vidíš, a nebolelo to. Co bys popřál diskotéce tady v Chomutově Etáži? Já doufám, že jim to půjde šlapat hodně dlouho, že se budou bavit. No a co je nejdůležitější, prostě hodně spokojených návštěvníků. Další spoustu krásných propařených let, no alkoholu a krásné zábavy. To by si popřál afterklubu Etáž? Všechno nejlepší, hodně zdraví a hlavně hodně lásky. Aby fungovali tak, jak fungují doteďka, aby jsme se dobře bavili. No tak samozřejmě hodně lidí, hodně zákazníků, aby tady bylo tak narváno, jako je tu teď. Hodně sexu. Všechno nejlepší a co nejvíc ožralých, který hodně utratěj. Aby Hanka vydržela minimálně 150 let ze 6. etáží. Narozeniny a Etáž má dnes narozeniny, hej, narozeniny, hej, narozeniny a Etáž má dnes narozeniny, hej, narozeniny, hej, narozeniny a dalších 5 let, 10 let. Vámonos con el ritmito de María, a bailar el culito, mover los culitos, las tetitas, a moverse niños y niñas lindas en toda la discoteca de la Republika Čeka. Co byste popřáli diskoklubu Etáž k 5. narozeninám? Hodně hostů a velké tržby. Nevím, ať se daří. No, všichni jsou nejlepší, hodně hostů a asi ještě aspoň 10krát tolik. No tak hodně kšeftů. Jsem KO, jsem country, jsem death a už nechci nic víc. Tak čus bambus.